Řekne v telefonu. Ne, ty kmore, ne. YouTube. Už někdo viděl jeblou maminku? Tak se koukněte. Ještě ti neprazdí display? A tady jdou lidi, o to ti žádat nebudu. No na to zapomeň. to kámeru. Počkej. No? Já si nepoču. Jede. Najdi auto, vole. Zde do kterého vypásnu teď. Zbláte do louše. Koukej, že ty kosky znova nechci nás znova jí vyšlápne. Jsem si říkala malá loužička, jo. Jdu do toho nejhlubší. Ne, tady. Tak no, ještě ke všemu. Kam jde? Ne no. Dej toho, já tě chci mít na to. Mám podpatky, ty krávo. No, jsi švackou? No tak to jsi opravila. I ty dračice. Ještě mi klidně na nohy. Ne, to bylo pod nohy. Já ji nevidím. Jak jsi si chtěla otevřít tam ty dveře? Taky čau, Ado. Zkoušej, jak se otváře.